love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Takže čau lidi, vítejte do všeho videa a dneska tady je speciální video, jsem tady s Maxem a s Denisem. Čau. A tady tu hru pochopíte během videa, zase znáte fajného, tak to točí a během toho budeme skákat nějaký parkour. Budeme si zadávat takový úkoly, který budeme muset plnit. Kdo začíná první? Jdeme šuli muli? To točím. Počkejte, stop. Šuli muli bas. Šuli muli bas. Tak. Šuli muli bas. No. Takže začínáš, takže já ti zadávám, Max. Takže to naprosto prostě. Maxovi teďka zadávám úkol a třeba teďka zkoušej do toho pískoviště sajda, sunej si bundu, zkaž do toho pískoviště sajda tady, jo. A jak zkoušeš toho sajda, tak zařví jsem gay. Počkej, já ten nás budu natáčet, počkej. No pojď. Až dělám malo toho sajda. Počkej. Kde jsi? Já tě nevidím. Jo, tam nemůžeš. Jsem gay! Jo, dobře. Pojď ještě jednou. Já jsem to nešlo vidět. Tak ok, já jdu z této strany, jo? Jo, hoď. Počkej, kde jsi? Jo, tady. Pojď. Jsem gay! Dobrý, no, teďka zadám, teďka třeba podrž mi selfie, teďka zadáváš ty mě. Jo, říkám. Jo. Co potom ještě? No tak mi něco zadejte. No, takže běž do tady té popelničky krásné a řekni, ty vole, tam nic není. Po popelnice? Jo, ne, hrábni do ní prostě. Pojď natáčet. Ty vole, tam nic není. Musíš tam aj kouknout. Ty vole, tam nic není. Jo, má to za sebou, dejme tomu. Teďka tady splní úkol, tady peníz má, sorry, jo. Ne, No pojď, počkej. Tak, už taky nějak hýbe, počkej. já teďka vlastně dávám Denisovi, že? Jo. Sorry, bro. Takže, teďka zadává Max tady malýmu. No, tak